Takže ahoj lidi, já vás vítám u našeho kreslení hezky od začátku a dneska si nakreslíme poprvé už nějaký ten obličej a i z profilu, i ze předu, ruku a taky jednu nohu z profilu. Takže se na to vrhneme hned. Začneme nějakým jednoduchým oválem, který vypadá jako vajíčko, akorát že špičku je zaměřený dolů, tak si to takhle nakreslete. To nic těžkého není. Víceméně než o detaily se dneska budeme zajímat o to, jak vlastně ten obličej jakoby vypadá, co na něm vlastně máme umístit a jaká je jeho velikost a hlavně struktura. Takže se toho nebojte a ten oval si vyzkoušejte klidně víckrát. Tak. A vrhneme se rovnou na to. Oval si rozdělte i vertikálně i horizontálně. Snažte se tak, aby to byly opravdu aby to byly vyrovnaný půlky, aby byly rovnoměrně rozdělený, tak to je ono, to je to, co jsem chtěl říct. No, tak, tady to štětá trošku vymažu. A budeme pokračovat dál. Takže když to máme takhle rozdělení, díváme se prostě na vzpřímenou klasickou hru, vlastně v čelním pohledu, tak jak se to říká zepředu, a ukážeme si, kam vlastně patří oči, proč tam patří a jak to bude kompletně vypadat. Teďko vlastně ty oči budou patřit na tuhle linku, když vám to možná nepřijde, že jsou přímo uprostřed. Jakmile ale přidáme ty vlasy, bude to vypadat trošku jinak a uvidíte sami, jak to bude vypadat a jak to dopadne. Tak jdeme na to. Takže začneme asi těma patrně těma očima, to bude asi nejlepší. Většina lidí začíná podle očima, co mi kreslí líp. Já teda osmě taky začínám očima, podle mě to je prostě lepší, že začít s tím. Já vám teď takhle ukážu, že náznak uši vlastně vždycky na tom místě, kde končí ta čára, kde vlastně budete mít oči. Takže takhle, když je to čelní pohled. Tady budou někde oči. Zatím je to jenom náznak, abyste si to dokázali představit, jak by to mohlo vypadat potom v celkovém obrázku. A tady by mohly být takhle vlasy. Možná nebylo potřeba dělat to tak veliký. Zase otočit ten papír, aby se mi to dobře kreslilo. Já ho nemám rovně, to není dobrý nápad. Tak. Znovu otočíme. A ještě jednou vlastně kousek pod tím to bude pro rty. Takže asi takhle přibližně vypadá rozdělená hlava. A naše základy, které budeme potřebovat, aby jsme zjistili, kde přesně má být umístěný ústa, nos a tak dále. Uděláme takhle krk. A vrhneme se na to. Tak, já si radši udělám vrstvu navíc, abych ty čary potom mohl vymazat, aby to nevypadalo tak strašně tady a jdeme na to. Takže jak jsem říkal, oči jsou umístěny tady a začínají samozřejmě tou linkou, vlastně tím koutkem a ten je trošku níž postavený než ten zbytek. Dokoučuju nakreslit nejdřív celý oko, to znamená včetně horního víčka a spodního, protože někteří lidi kreslí prostě bez toho, pak to tam jenom přidávají, ale už vám to oko tak nějak prostě přirozeně nesedne. Takže doporučuji začít rovnou s tím, udělat si pěkně všechno komplet. Teďko se vykašlete na nějaký stín, vykašlete se na to, aby to oko bylo vystínovaný nebo prostě aby bylo do detailu udělaný. Je to zbytečný, protože my se vlastně teď potřebujeme jenom ukázat, jakým smyslu to funguje, jak to tam bude vypadat, až to bude hotový a tak dále.
Samozřejmě se vlastně to, aby oko nebylo úplně souměrný, protože ani vaše reální oko není úplně souměrný. Jenom prostě, aby vypadalo, že ty oči k sobě trochu patřejí. Já jsem tady možná udělal až moc prohloubený, tak to trošku snížím. Tak. Tak by to mohlo vypadat asi líp, si myslím. Naznačím někde asi, by tak mohly být přibližně obočí. Nos bude samozřejmě na té lince, jak jsme už dělali. Teď trošku vidím, že tu linku mám trochu blbě posunutou, takže ten nos jenom takhle naznačím podle vlastní intuice. Nemusí se úplně dotýkat té čáry, záleží jaký nos budete dělat, samozřejmě těch nosů existuje spousta. Záleží, jak se budete dívat, kolik se jich naučíte používat, kolik se jich vryjete do paměti. Tady takhle zase naznačíme jenom rty. Vidíte, že rty nejsou v podstatě vůbec nic těžkýho. Jenom taková linka nahoře v prohnutí. A samozřejmě ještě tady. Tak. Ještě doznačíme ty uši, jak jsem říkal. Tak. A naznačíme tady ty vlasy. Zase opět tohle je vlastně v podstatě na nás, jak to bude vypadat. Tělo z lesa opravdu nemusíte nějak extra bát, nic těžkého na tom není. Prostě kreslete uvolněně, netlačte na nic. Snažte se, aby váš obrázek vycházel z vašeho nitra, aby to bylo v klidu. Abyste se cítili odpočatě a uvolněně. Tak. Já si tady ještě trošku obtáhnu ten obrys toho obliče. Když budete chtít, tak samozřejmě můžete udělat to sami. Já jenom nechci, aby to bylo tak do špičky. To se mi moc nelíbí. Tak. A vymažu teďko vlastně v podstatě ty věci, ty čáry, které nebudu potřebovat. Díky tomu, že jsem si to vlastně přidal na další vestvu. Chci to už teďko tak krásně smazat. Jak tohle si to používá, když kreslíte na papír, je to úplně jednodušší, akorát, že ty čáry neděláte tak silně jako já. Ty souměrnosti, ty čáry, které si vlastně předkreslujete, děláte je mnohem slabší tuškou, nejlepším ideálně by to bylo, kdyby to byla nějaká hodně tvrdá tuška, která se dá dobře vygumovat. A potom ty samotné obrysy, tyhle ty věci potom děláte nějakou tuškou, kdy vlastně už kreslíte, dá se říct, tu hlavní kresbu. A nemusíte se zabývat tímhle s tím. Tak. Teďko uděláme pár detailů, ale opravdu jenom pár, abychom si dokázali představit, jak to potom už vypadá v celkovém obrázku. Myslím si, že už byste to teďko v podstatě asi zvládli všichni, dodělat pár těch obrázků. Pokud ne, tak se nic neděje, je to samozřejmě zase svůj cvik, má to určitou dobu, než se vám to dostane do ruky, ale i tak se to dá naučit celkem rychle. Nemusíte se toho bát, hlavně buďte v klidu, nenervujte se a ono to bude určitě samo. Takže tady tu čáru můžeme takhle propojit a vytvořit tak vrchní víčko. Přibližně takhle asi. Pokud chcete tu čáru, nemusíte vůbec napojovat, ono by to bylo v podstatě asi i ideálnější, kdyby nebyla napojená. Takže ji klidně udělejte takhle. Tak, protože to je v podstatě jenom ten záhyb, do kterého se to víčko zavírá. Nebo přivírá teda. Takže to teda takhle trochu podměním. Tady uděláme ještě spodní. Ne moc, protože když to přečinete, bude ten člověk vypadat, že je hodně starý. Samozřejmě tyhle věci si budeme ukazovat všechny, až se dostaneme k detailnějšímu obličeji, což se samozřejmě dostaneme, takže se bát nemusíte.
No a pak samozřejmě udělejte ještě klasicky oči nebo zornice, záleží jak tomu chcete říkat. Zatím můžete udělat jenom takhle v rychlosti. Pokud se tomu chcete trochu dověnovat, já vám ukážu takový jednoduchý způsob, jak získat v těch očích takový lesk a nádech. Takže si ty oči ještě přiblížíme, já vám ukážu, jak se to dělá. Tak, koukněte na to. Takže vlastně vezmete si nejlepší ideální by byla nějaká hodně tvrdá tuška, nejdřív na obrys, abyste si vlastně ukázali, kde bude panenka. A pak pomocí měkký tušky takhle přidáváte čárku po čárce. On je to trošku šílenější, je to trochu složitější, nicméně to oko získá odlesk. A bude prostě vypadat mnohem líp. Nezapomeňte, oko samozřejmě do oka dá taky odlesk. Takhle. Dělat ty čáry, ono to takhle zblízka. Já nemám zrovna nějak velký papíry v tom programu, takže ono to zase tak detailně udělat nepůjde. Nicméně, pokud tady ještě přidám trošku odlesk, tady to už je moc velká guma. A ji musím trochu zmenšit. To by se mi spíš akorát pokazilo, než bych to vylepšil. Ono se tady někde zvětšovala. Jo, to je ono. Já se si trochu budu muset, to nechci, trošku zmenšit. Tak asi dvojka by mohla stačit, si myslím, jo. Takže uděláme takhle ještě tady jeden odlesk. Tak. To samé udělejte ještě na druhé straně. Všechno, co ukazuju, tady se dá samozřejmě praktikovat i normálně na papír. Jenom u toho vlastně používejte měkkou a tvrdou tušku, když to já tady můžu použít vlastně jenom jednu a upravovat si ji podle toho, jak potřebuju. Jak jsem říkal, ty lidi, co používají tablet, budou mít v tom kreslení výhodu, protože vlastně já to udělám všechno počítačové, protože nemám skener, nemám ani pořádný vlastně foťák, kterým bych to mohl natáčet a přes mobil to prostě není ono. Já prostě doporučuju ten tablet koupit, pokud se dneska chcete zabývat grafikou, protože přece jenom grafika se dneska hlavně používá digitálně. Jakož to nejvíc i na loga a na všechny podobné věci. A zjistíte to velmi brzy, pokud se tím budete chtít nějakým způsobem živit. Tak to ještě takhle obtáhnu trochu ten nos. Ale už vlastně vidíte, že ten základní nákres, pokud tady ještě dělám takhle třeba uši. Takže to už je takový spíš Comic Sans styl těch uší. Že pokud se na to teď podíváte z dálky, vypadá to mnohem líp. Koukám, že to mám trochu tmavší, tak to budu muset udělat i tady. Tak. Tady už tomu prodal ještě patřičný stíny, samozřejmě dodělal ještě nějaký ty vlasy a tak dále. Vypadal by to obličej kompletně trochu jinak. A trošku jinačí úrovni. Nicméně musíme pokračovat dál, aby jsme stihli všechno, co jsem dneska chtěl nakreslit. Takže tohle se tady ještě takhle dodělám. A spojím to všechno dohromady. Použiju ruku, teda oddálení. Potom tu klasickou šipku, kterou používáme na editaci. Udělám se, jestli je to dost v rohu, aby mi to tady nepřekáželo. Jo. A můžeme se vrhnout na další obrázek. Tak. Další obrázek jsem si teda vybral, že budeme dělat obličej z profilu. Což nic těžkého taky není. Já myslím, že vlastně to zvládnete možná ještě snáš. Protože někomu se z profilu kreslí mnohem snáš, než vlastně kreslit čelní pohled, tak uvidíme, jak se nám to povede. Opět kreslíme to vajíčko, který bylo na začátku, ale tentokrát ho budeme kreslit spíše, jakoby se už převaloval na jednu stranu. Takže opět začněte tímhle s tím, že uděláte to vajíčko. Já se to možná udělal až moc, tak. Pokud si třeba uvědomíte, že to máte, že máte něco špatně, nebo vám to nějak nesedí, takže si to klidně dodělejte. Jen samozřejmě se to stává taky, že vždycky nemám pocit, že by to mělo na poprvé hned dobře.
takže si to rozdělíte podle sebe, jak, budete, jak uznáte za vhodný. Tak tohle je v podstatě jenom stejně předkres, na kterýho se bude ještě hodně čmárat a předělávat se. A opět to rozdělíme s jistou čarou. Dobrý je tyhle ty čary dělat se zhora dolů, otáčet si papír, protože ze zhora dolů máte mnohem přesnější ruku. Samozřejmě ne každý, někomu to prostě zase sedne, říkám, je to vždycky o jedinci, jak to ten člověk má. Ale nemusíte se bát toho, že by se vám to úplně nepovedlo, to je samozřejmě hloupost. Většinou trpělivost přináší to, co chcete. Takže prostě buďte trpěliví, já tam pak jenom zase nakřivo kluci, no, pak mi to tam habruje a nesedí mi to tam. Tak. Takže takhle nějak. Tady bude ta mezera asi trochu větší, abych to udělal takhle. Tady začíná ten krk, tak další. Jak vidíte, to hodně podobný tomu, co jsme to kreslili v čelního pohledu, nicméně je problém akorát v tom představit si, že z profilu to vypadá o trošku jinak. Ale říkám, pokud to uděláte správně, není s tím žádný problém, nemusíte se toho bát. V podstatě jde jenom o umístění očí, což je vždycky hlavní základ, aby vám ty oči seděly tak, jak mají, a ten zbytek se potom dodělá vlastně v podstatě sám už během toho kreslení. Takže není v podstatě se čeho bát. Takže opět si uděláme takový náznak uší. Já ty uši dělám kvůli tomu, že vlastně vždycky poznám, kde by tam ty oči tak měly sedět. Je to takovej můj pomocník, vlastně, že pomocí tohohle si to ukazuju. Tady by mohly být někde oči přibližně. Uvidíme, ještě to ještě tak doděláme. Tady bude nos, ale ten by teda měl být asi o něco větší. Správně by měl odpovídat týhle tý lince, ale já si myslím, že jsem to teda asi udělal blbě. Ten náznak. Samozřejmě klasické rty. Tak, bradu. Tady se to napojuje takhle na čelist. Ale mám to asi rozdělený blbě, jak na to tak koukám. Budu to muset trochu doupravit. Tady budou vlasy, ty zase začínají u těch koutků. Můžete udělat takový malinkatý postup nahoru. A tím čelem to bude trošku jinačí. Takže tohle ten nos, já budu se tady upravit a udělat si ho podle sebe, protože to se mi absolutně vůbec nelíbí. Takže jak už bylo řečeno, samozřejmě slouží to k tomu, abyste viděli, kde přesně to má sedět. Ale může se stát přesně tak jako mě, že vlastně uděláte něco špatně. A najednou vám to z ničeho nic prostě nebude sedět. Takže klidně do toho zasáhněte, do toho obrázku, udějte si to podle sebe. Nicméně zase nezapomeňte na to, že by to mělo odpovídat přibližně stejným tým dálkám toho, kde by co mělo být. To znamená, že nos by měl odpovídat tomu, kde budou končit uši. Je to už takhle trochu upravení. Takže příště si dejte víc práce s tím vlastně s těma čárama, s tím rozdělení té hlavy. Protože vás to potom mohlo stát zbytečnou práci navíc, až budete dělat potom. I vidíte, když vlastně umístím špatně cokoliv jiného na tom těle, má to úplný dopad na to, jak celkově ten obličej vypadá. A protože my se snažíme vlastně nakreslit nějaký normální obličej, ne žádný komiksový, tak to vypadalo trošku zvláštně. Takže takhle napojíme. Bude to asi takhle. Tak, vidíte, že kompletně celá ta úprava té hlavy je teda špatně.
že budu muset pozměnit. To znamená, že teď budu muset i potom zvětšit ty uši, dát je trochu jinak. Tak jak jsem říkal, aby končil ten nos. Teď to ještě trochu pozměníme. Takhle přibližně. Samozřejmě tady bude obočí. Tak tady se bude napojovat takhle čelo. Tak. Takže si ukážeme, nebo já to vlastně můžu máznout, koukám takhle celý v podstatě. Já tady zatím teda ty čáry jenom takhle provizorně vymažu. Aby jsme viděli co a jak. Já ty čáry teda osobně už teďko vůbec nepoužívám, proto mi dělá asi trochu problém je zasadit správně do té hlavy. Nicméně to taky ukazuje teda na to, že nemám správnou, úplně správnou konstrukci té hlavy, což znamená, že bych se měl ještě teda tomhle s tom doučit, což asi budu muset udělat, protože samozřejmě konstrukce hlavy je jedna v podstatě ty nejdůležitější věcí, co vás můžete potřebovat. Takže by byla asi hloupost se tomu vyhejbat nebo se tomu nějakým způsobem snažit vykroutit. Samozřejmě způsobů je, že by se tomu dalo vykroutit například kresli čátky přes obličej nebo něco podobného, ale ne vždycky to člověk potřebuje, že jo? Ne vždycky se může spolehnout na to, že tam nakreslí šátek a bude mít klid. Tak já to tady teda ještě trochu poupravím. Budeme zakončovat tu hlavu ještě. Tak uvidíme, jak to potom bude vypadat v celkovém obrázku. Přejdeme se na to. Pokud se vám to nebude zdát úplně, že prostě budete mít pocit, že to je ztracený, tak se nic neděje, prostě začněte kreslit od začátku. Hlavně buďte v klidu, jak říkám, není důvod se prostě tím trápit nebo něco. Ne všechno samozřejmě funguje na poprvé, tak to nefunguje ani v životě, prostě je občas potřeba začít zase od začátku, zkusit to jinou cestou, nějakou novější a lepší. Takže se tím vůbec netrapte, prostě to vyzkoušejte znova. Nakonec to prostě dopadne tak, že budete sami ze sebou spokojení, pokud tomu vynaložíte dostatečný čas a dostatečnou píli. Takže žádný trápení, prostě to zkuste hezky v klidu a uvidíte sami, že to nakonec se to podá. Tak. Takovýhle je asi přibližný základ nákresu toho oka. Opět tam budete mít vlastně horní víčko. Tady to bude začínat trošku od spoda, ne úplně natlačenýho toho. Dávajte si na to pozor, to není úplně připojený. Ani to není dobrý dělat, protože ty čáry potom vypadají dost nepřirozeně. A samozřejmě klasicky uděláte zase opět panenku. Samotný oko. Tak. Tadyhle tu bradu trošku poupravte. A pokud to teda asi nemáte stejně jako já, ale... se vám povedlo vytvořit něco podobného, jako mám já, tak se to snažte upravovat tak, aby to vypadalo, aby to odpovídalo více realitě toho, že by se ten obličej opravdu mohl existovat. I když je to v podstatě jenom na předkres, tak tady opět uděláme to ucho. Já to nakreslím tak zase jenom komiksově, tak. Tak
Teď už se upravíte jenom obrázek tak, jak byste chtěli, aby vypadal. Ideální bude, když kompletně celou tu vrstvu na ten předkres smažete a doděláte to ještě jednou, tak jak byste si to představovali. Je to lepší, protože vám to vlastně ukáže směr toho, jak jste se snažili kreslit. A pomůže vám to ukázat si, co a jak jste vytvořili, jak to můžete změnit a jak to můžete poupravit. Není potřeba, aby se to tady úplně napojovalo, stačí udělat jenom ten náznak. Ani ta linka nemusí být tak silná, jak ji mám tady já, takže to v podstatě taky můžete trošku ořezat. Tak. Takže jsem říkal, nejdůležitější jsou ty čáry, pak se jich nějakým způsobem zbavit, až budete mít hotový obrázek, který potřebujete. Nezapomeňte na to vlastně, kde se zapojuje hlava, jak bude vypadat, kde začíná krk. A to samozřejmě i na druhé straně takhle. Možná by to tady ještě klidně začali, mohlo být trochu delší. Říkám, nejvíc těch věcí si právě všimnete už potom u toho konečného obrázku, kdy už je v podstatě skoro pozdě začínat něco měnit, proto se snažte, aby ten obrázek byl od začátku takový, jak si ho představujete. Lepší je prostě strávit 4 hodiny v nákresu a pak samotným předkresu, než potom zjistit u závěrečné kresby, že máte něco špatně, co jste vůbec nechtěli a že to vůbec není tak, jak jste si představovali. Lepší je prostě dlouhá ta příprava, než ten samotná kresba, když byste mohli zjistit samostatný problém, který už se pak těžko můžete vyhnout. To byl docela problém. Tak. Takže tady máme obličej z profilu. Jak vidíte, udělal jsem trošku podsaditější bradu, což jsem teda samozřejmě nemusel. Posuneme obrázek dál. A vrhneme se teďko na ty ruce. Ruka je takový jednoduchý, kompaktní tvar, takže se toho ani v podstatě nemusíte ničeho bát. Dlaň je zpomalu skoro čtverec a prsty jsou stejné délky, jako je dlaň. To je důležitá věc. Když se na to podíváte, je to pravda, vyzkoušíte si to na své ruce, že jsou prsty opravdu stejné délky, jako je vaše dlaň. Ale opět to je úplně stejný, jako jsme to dělali do teďka. Zase opět budeme přidávat středovou linii, která bude oddělovat dva a dva prsty. To znamená, že bude přesně uprostřed. A ty se směrem ke špičkám samozřejmě zužujou. Takže to není opravdu nic těžkého. Nezapomeňte to, že prostředníček je nejdelší. A samozřejmě nejkratší je malíček. A nezapomeňte na palec tady posadit i trošku níž. Samozřejmě si to ukážeme, takže není důvod se ničeho bát. Tak jdeme na to další vrstvu a vrhneme se. Tak. Je to taková jednoduchá věc, nemusíte se toho opravdu bát. Doporučuji vám jako pomůcku, pokud opravdu nebudete vědět co a jak, tak doporučuji si přece vzít svoji vlastní ruku, tu, kterou nakreslíte samozřejmě. Takže pokud jste levák, tak pravou, a pokud jste pravák, tak levou. Koukat se na ní a kreslit jí, protože vlastně získáte tím jednoduchou představu toho, jak to opravdu vypadá ta ruka. A můžete si všimnout, že tam opravdu je, na té dlaní je skoro čtverec a není čeho se bát. Takže pokud kreslíte nějak rychle, většina lidí, když kreslí rychle dlaň, nebo se snaží něco rychle nějak tu dlaň nakreslit, začíná právě tím čtvercem, na kterou se potom napojují jenom ty prsty. Já to teda dělám samozřejmě stejně, na kterou pak už jenom takhle napojím ty jednotlivé části, abych měl představu toho, jak to bude vypadat. Není v podstatě zatím důležitý vůbec kreslit ten tvar, důležitý je vlastně zjistit, jak to bude dlouhý, jak to bude asi celkově vypadat. Tak. Takže se to nakreslete opravdu jenom tak provizorně, abyste vy sami věděli jak a co. Není potřeba tomu zatím dodávat žádnou hloubku.
Nebojte se toho, společně to zvládneme. Takže, rozdělení je opět samozřejmě souměrný a opět bude uprostřed. Tady už teďko vidím, že mám prostě prostředníček moc dlouhej. Takže to budeme muset zkrátit potom. Rozdělte to tak, aby to bylo opravdu souměrný, snažte se o to. Klidně si můžete vzít i ze začátku pravítko, klidně si ho berte, není žádný problém. Pravítko vám pomůže ty tvary učit přesně. Nebudete se muset ničeho bát. A vlastně ještě tady je čára na zakončení a zase doporučuji, že jste se to obrátili. Já se tomu vždycky chci vyhnout, protože to chci naučit dělat zleva doprava, zprava doprava a zprava doleva, ale nikdy jsem se tomu nevyhnul, myslím si, že můj mozek prostě nehodlá spolupracovat s tím, abych se naučil dělat čáru zleva doprava nebo zprava doleva. Takže prostě mu to prostě budu muset jít po jeho, protože jinak mi to asi nedovolí. Takže teď máme vlastně nakreslenou takovou rychlodlán, jenom aby jsme si ukázali, jak by asi v podstatě mohla daň vypadat. Vidíte, že jsem si ty obrysové čáry, nebo ty obrysové čáry. Ty čáry jsem to rozdělil, že jsem si je udělal hodně, hodně silně. To znamená, že já to tady trošku v té předchozí fázi stáhnu, aby jsme viděli, jak to bude vypadat. A pustíme se do toho samotného kreslení. A začneme asi patrně tou velikostí té dlaně, aby odpovídala tomu, co chceme. Když můžete začít vlastně takhle tím palcem, jako začínám já. Už vlastně ten kompletní předkres jakoby máme, není potřeba se toho bát. Nakreslete si to tak, jak si myslíte, že by to mohlo patřit. Pak to samozřejmě zase opravdu můžete překreslit do té fáze, kdy už vlastně se vám to bude líbit víc, nebo prostě budete tomu věnovat více času. Hlavně se toho nebojte, nezapomeňte na to, že palec není rozdělený stejně jako obyčejný prsty. Hodně se dívejte na svoji ruku, pokud to budete kreslit, snažte se to kreslit nejlepší způsob, by byl, kdyby se to kreslili z vlastní ruky. Protože to by bylo úplně ideální. A nedošli byste k tomu k něčemu, co vlastně byste mohli říct, že jste to neuměli, protože byste kreslili v podstatě jenom sami sebe. A nekreslete v klidu, žádný stres. Odpočívejte u toho, snažte se z toho udělat příjemnou věc, příjemný zážitek, který vás bude bavit. Nesnažte se z toho vytvořit něco, co by vám se mohlo zhnusit. A hlavně snažte se u toho být uvolněný, protože přílišná soustředěnost vám pomáhá zapojovat levou část mozku, což je ta logická a tu vy nepotřebujete. Snažte se spíše propustit úzdu fantazii, být odpočat, když budete kreslit, snažte se být hodně uvolněný, hodně příjemně naladěný, protože by se vám to mohlo vrátit právě v tom, že nakreslíte něco, co byste nikdy od sebe nečekali. A mohlo by to být pro vás velký překvapení toho, že jste dokázali něco takového sami, bez pomoci. Na každém záhybu toho prstu se snažte nakreslit takovýhle malinkatej hrboleček, protože v podstatě ono to tam opravdu je. Když se podíváte vlastně v tom, jak se ty prsty zahýbají, tak tam ty záhyby jsou. Nebo přehyby, nebo jak se tomu říká. Ty jednotlivý články prostě jsou rozdělený takovouhle jednoduchou čárkou. Asi za přehybem nebo něčím, já nevím, jak to nazvat. Hlavně buďte v klidu, pořád se dívejte, nejdůležitější pro kreslíře je dívat se pořád se dívejte na to, co kreslíte. Vemte si před sebe něco, vemte si před sebe svoji ruku, vemte si před sebe fotku ruky nebo něco, ať už to kreslíte z čehokoliv, důležitý je to, abyste se pořád dívali. Dívat se, to je ten nejdůležitější bod, který je úplně ze všeho to nejdůležitější, nejpotřebnější a hlavně to nejsložitější, protože vy musíte se naučit mít tu trpělivost s tím, co kreslíte a dívat se na to tak dlouho, dokud to nenakreslíte podle svýho.
Ze začátku je to šíleně, ale opravdu šíleně otravný. Protože se vám to opravdu už třeba dělat nechce, už je to fakt dlouhý ten obrázek a už je to prostě moc otravný. Už prostě je to dlouhý, už na to nemáte nervy, už se vám to nedaří tak jako předtím. Je pochopitelný prostě ten obrázek nevzdát, ale prostě nechtít ho dokreslit, protože prostě se vám ten obrázek zhnusí, protože to prostě vám vaše síly. Ale určitě není potřeba se toho vzdát úplně, prostě zmuchlat to, vyhodit to do koše, jako mi spíše spousta lidí na Skypeu, že to prostě ten obrázek, když se jim nepovede, tak ho zmuchli a vyhodí. To je to nejhorší, co můžete udělat. Veškerá ta práce, kterou jste si s tím dali, s tím, abyste ten obrázek nakreslili, aby prostě vypadal nějakým způsobem tak, jak jste si ho chtěli nakreslit, tak nějakým záhadným způsobem prostě se vám ukládá v paměti to, co jste kreslili. I když se vám to líbí nebo ne, tak prostě tak to je. Prostě vy ten obrázek kreslíte pro sebe. Není důvod ho muchlat nebo ho vyhazovat, jako k čemu vám to bude. I kdybyste ho vyhodili a zmuchlali, tak ten obrázek stejně nějakým svým způsobem zanechá ve vás to, co jste v to něj vkložili. A je škoda se toho zbavovat, úplně zbytečně. Ten obrázek jste nakreslili vy a ten obrázek je vaším vyjádřením. Tudíž ho nemůžete jen tak vzít a vyhodit ho a nazdar. Nakreslili jste ho z nějakého pádního důvodu, protože ten obrázek prostě nakreslený chtěl být. Váš mozek vám to prostě řekl, že ho prostě chcete nakreslit. Takže není potřeba se toho opravdu bát. Nebo se toho nějakým způsobem vzdávat, nebo to vyhazovat. Tak, takže tady máme jednoduchý nákres vlastně té dlaně. Já doufám, že se vám to líbí. A vrhneme se dál. Vrhneme se dál, takže tady máte dlaň, je to opět pořád to samé, jak jsem říkal, vždycky nakreslíte, já to trošku zmenším, vždycky nakreslíte vlastně tu osu souměrnosti a na ní vlastně dáváte další a další body, nic těžkého na tom není. Takže si ještě ukážeme poslední věc dnešní a to je vlastně noha z profilu. Bereme to pěkně ty nejtěžší části od začátku, což je samozřejmě obličej, ruka a noha. A říká se, že to jsou nejtěžší části, přitom to prej jsou ty nejjednodušší části, záleží z jakého úhledu se na to asi díváte. Nevím, myslím si, že každý se na tom uděláme svůj obraz, takže s tím žádný problém asi nebude. Začínáme s tímhle, s tím opět, jako jsme to měli u té ruky, prostě udělejte si jednoduchý nákres toho, jak by ta noha asi měla vypadat. Prostě to bude opět takové jednoduchá placka v podstatě. Takovou prsty. Tak a tady bude noha. Nezapomeňte opět na souměrné rozdělení toho, kde bude začínat kotník. A to samé na druhé straně. Tak. To bude opět směřovat mezi palec ukazováček a kousek prostředníčku, aby to bylo zase souměrně rozdělený. Nesnažte se na to tolik soustředit, je to zbytečný, prostě to uděláte to prostě sami od sebe, časem, aniž byste se na to museli nějakým pekelně soustředit. Snažte se být hlavně u toho uvolnění, to je ten důležitý základ, který budete potřebovat ze začátku. Tak opět to trošku stáhneme, jsem ty čáry udělal zase opět silný. A jdeme na to. Já teda osobně, když kreslím už takhle nohu, když to už to teda někomu jako ukazuju, tak si myslím, že pro mě je ideální začít patou. A vlastně na to potom napojit jednotlivé části. Nezapomeňte na to, že pata je trochu zaoblená, pak se zvyšuje. To se otočím, aby se mi to dělalo líp. Ty poštářky na těch nohou, toho si samozřejmě musíte všimnout taky. Si nakreslíme Pinkyho. Jenom samozřejmě udělejte si zatím takový nákresy, abyste opravdu věděli, že vám to tam sedí. Já to udělám jenom takhle, nějakým způsobem.
Na noze jsou ty pesty trošku jinak dělaný než na ruce, takže na to myslete. Samozřejmě jejich účel je pořád stejný, ale udržovat rovnováhu a tak dále. Nicméně pořád je to důležitá věc. Vědět ten správný tvar těch prstů, protože pokud to nakreslíte špatně, ten obrázek ztratí ten nádech té realistiky. No prostě nádech reality, řekneme to takhle. A vy se potom v tom zamotáte asi tak jako já teďko. Takže se snažte vlastně ty tvary těch prstů, opět se můžete dívat sami na svoji nohu a překreslovat vlastně svoji nohu, anebo si někde nějaký obrázek najít na internetu. Myslím si, že jich tam bude opravdu dost. A budeme takhle napojovat. Tady uděláme takhle ten nárt, ten se trošku svažuje, ale opravdu jenom minimálně, musíte na to myslet. Takže si tady udělám takhle kotník, abych věděl, kde asi přibližně bude. Tak, a jdu nakreslit ty prsty. Malinkatej nechtík. No, ten detail samozřejmě můžete přidat i později, ale záleží, jak se vám bude chtít. Nezapomeňte opět přidávat ty polštářky, to je důležitá věc u těch prstů. I když je to pořád jenom jakoby předkres, myslete na to, že je důležité, abyste si ty věci umístili správně. Říkám, je to jenom nákres, takže buďte prostě v klidu, vůbec nic se neděje, pokud se vám to nepovede hned na poprvý. Vidíte, že ani mě to nesedí tak, jak bych si teda přál. Že noha je ke zbytku prstů moc velká. Takže já to tady trochu vyříznu takhle a upravím si to, aby to bylo odpovídající. Proč jsou ty cviky důležitý pro vás? Je to důležitý kvůli tomu, abyste si pak dokázali představit, jak přesně vlastně dokáže se vytvarovat bota v té, jako ta noha v té botě, abyste potom dokázali tu botu nakasit správně a podobné věci, takže to vlastně všechno k tomu patří, i když se to v podstatě zatím tolik nezdá. Tak je to všechno dost důležitá věc. Tak já se ještě nakreslím jako ten kotník jenom nějakým způsobem, opět komiksovým. Tohle to máznu. A
asi tady takhle máte přibližně moji nohu. Samozřejmě by se ani dalo dost ještě zlepšovat, myslím si, že by hlavně ta čára tady mohla být teda trochu úplně jinak. Nicméně už teda tlačí čas, takže tohle to bude ode mě dneska všechno. Já doufám, že vám to aspoň pomohlo pochopit v podstatu toho, jak vlastně funguje lidské tělo, v tom, že se na to díváte z toho správného úhlu teďko, co se kde ohýbá, k čemu co slouží a jakou co má stavbu. Buďte v klidu, až budete kreslit, prostě nenervujte se, buďte odpočatý, nesnažte se kreslit unavený, protože byste nedosáhli takový výsledku, jako když jste prostě odpočatý. Buďte v klidu a hlavně se u toho kreslení dobře bavte. To je ode mě dneska všechno, já doufám, že jste si to užili, doufám, že se vám to líbilo tak jako mě. Uvidíme se zase u příštího tutoriálu a hlavně se uvidíme už u té animace, tenhle týden už bych to měl snad stihnout úplně všechno. Mějte se krásně lidičky, ahoj, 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 touší se Arielis Telos.